Dobrý den, v tomto videu bych vám ráda představila aplikaci, která je určená pro rozbor vět jednoduchých. Základní obrazovka vypadá takto a nabízí jen jednu možnost, a to dostání se rovnou do procvičování. Ve vrchní lištičce můžeme vidět základní rozložení věty a zde dole máme jednotlivá slova rozházené věty, která musíme jednoduše přetáhnout do správných černých kolonek. Když si to vyzkoušíme, tak zadáme podmět a přísudek, zároveň přívlastek zhodný, předmět a přívlastek zhodný. A dáme si vyhodnocení a ihned vidíme zpětnou vazbu, že jsme uspěli, neboť zde máme všude zelené fajfky. Takto můžeme pokračovat dál, čekají nás různorodé jednoduché věty, tedy znovu si dáme podmět, přísudek, předmět, ještě jeden předmět a přívlastek zhodný a vyhodnocený. Tato aplikace poskytuje vlastně jen tyto věty a tato cvičení. Můžeme zde vidět, kolik vět jsme již udělali a po 10. větě dostaneme celkové vyhodnocení. Když se vrátíme zpět do menu, uvidíme, že zde nemáme žádnou jinou možnost a navrácením zpět dostaneme opět prázdné pole, které můžeme znovu začít vyplňovat. Tato aplikace je velmi jednoduchá a poskytuje jen tyto možnosti.